baví přímé přenosy. Protože takový zvláštní adrenalin, já to mám rád, spousta lidí to ráda nemá, děsí se toho, mě to baví, jako, protože já si myslím, že to je takový jako unikátní moment, že se to děje teď, a že ať se stane, co se stane, tak se to stane, nedá se to jako znovu vrátit, změnit. Já teď už nevím, jestli to bylo přitom přímo při tom přenosu, nebo při tom nácviku, že jsem strašně praštil pěstí do té podle. To já si pamatuju, to já si pamatuju, že jsi mi říkal, no, že jsi strašně. Ale myslíš, že to bylo na tréninku? Ale musím říct, že jsi byl fakt jako dobrý. Na tu řadu teda, koho potkám, tak vzpomíná jenom tady na tuhle tu řadu. Fakt. A já říkám, ale já jsem byla i v jiných řadách. Ne, čtvrtá řada, my prostě to pamatujeme a to vždycky, když jsme byli i na otevřených dveřích České televizi, tak jsem čekala, že budou jako fotky i jiný a paní přišla s knížkou a měla tam jenom nás. A přišel pán a měl tam jenom naši fotku. Říkám, že ale je to hezký, no. Mě až spadly u toho vlasy. Vidíš, že ti Zek povolil. Tady? No, koukni. Ani mi ty vlasy nedržely, úplně mi to tam spadlo. Kadeřnice potom říkala, že jste se tak rozjeli, že vlasy nedržely vůbec nic. Protože tak strašně rychle, že? A vlny byly nejlepší. Jak jsi flexibilní v těle, tak to bylo super. No je to památka na celý život. No, první tanec. No, to byla naše zahajovací čeče. My jsme vlastně tím otvírali celou soutěž a měli jsme si vybrat na konci náš nejlepší tanec a to byla právě čeče. Takže my jsme ji tancovali na začátku i vlastně ve finále. Jestli jsi byl dřevo. Já si myslím, že Pavel nebyl dřevo. On teda to o sobě tvrdí nebo tak, ale myslím si, že určitě ne, protože vlastně on to měl od začátku nastavený, že byl nesmírně pilný a pracovitý. A já si myslím, že kolik, protože já už to můžu dneska posoudit, protože jsem tam nebyla jenom jednou, ale vícekrát, takže myslím si, že on tomu opravdu věnoval nejvíc času. A to nemyslím jako prostě jenom s partnery, co jsem tancovala, ale i tak jako když to člověk sleduje tu soutěž nebo tak a on opravdu se tomu věnoval na maximum. A proto byl dobrý. Pavlova věta po každým, když jsme byli na tréninku, tak říkal, ať to dopadne jakkoliv, pojďme si ten tanec užít a je úplně jedno, jestli vypadneme nebo postoupíme a my jsme na to takhle nahlíželi, my jsme neměli cíl vyhrát. Když jsi přišel a říkal, hele Ali, ať to dopadne, jak to dopadne, pojďme si to užít, pojďme pobavit lidi a takhle jsme to měli vlastně až do finále. Jo. Když jsme se tam ocitli a byli jsme milé překvapení, že tam jsme. Hmm.